Obec Šardice dbá na své pravé moravské tradice. No a mezi tyto tradice patří i jedna prastará, ale stále oblíbená. Hody. Takže hody máme na svátek svatého archanděla Michaela, kterému je zasvěcen náš kostel, takže jsou to hody, které se konají vždycky na přelomu měsíce září a října, v době, kdy probíhá největší vinobraní a kdy vlastně je už burčák, který ty hody vlastně tady tímto obveseluje. Hody se chystají strašně dlouho, protože vlastně vždycky v zimě se volí starci, nebo u nás je s tím problém, ale letos byli skutečně už vlastně na svátek svatého Štěpána, už jsme měli dva stárkovské páry, které se vlastně celý rok starají o přípravu těchto hodů. V pátek jsme postavili máju, která je vysoká přes 30 metrů, která se staví tradičně tím ručním způsobem před orlem. Pak při stavění máje tam hraje cimbalová muzika. Ale to jsme měli poprvé taneční zábavu, kde hrála také cimbalová muzika a skutečně se ta zábava vydařila, bylo tam strašně moc lidí a hlavně strašně moc mladých lidí, což teda mě strašně příjemně překvapilo. V sobotu probíhá taneční zábava s dechovou hudbou, hrála nám Tufaranka. No a v neděli je slavnostní mše svatá, v 10 hodin byla dneska slavnostní mše svatá, kde stárci vlastně jdou už v krojích do kostela. Bylo také hodně krojovaných v kostele a ve 14 hodin nebo ve 13.30 jsme se scházeli pod máju a začal průvod pro stárku a stárky. No a právě na stárcích a stárkách mají v Šardicích postavené celé hody. Je jim zasvěcený celý nedělní program, kdy probíhá průvod. Ale ještě před samotným začátkem hodu toho musí hodně přichystat. První musíme zařídit kapely a potom samozřejmě takové věci jako sola a pohoštění pro muzikanty, aby bylo dostatek vína. Ale samozřejmě i v průběhu hodu mají program nabitý. Jakož dojdou pro nás a zpíváme, dojdeme za starou školu. Máme tady prostě solo a vítáme přes polní chasy a potom začíná zábava ještě před večeří. Každým rokem se to snažíme obohatit po muzikantské stránce, aby to bylo co nejlepší pro ty lidi, aby jsme se snažili zaujmout kapelama a tak. Letos nám hraje dechová hudba Skaličané ze Slovenska. Nicméně hodně práce nemají jen stárci, ale také každý člen chasy. Tak je to hodně práce, začíná to už stavění mája, je to, dá se říct, tak 2 týdny dopředu, musí se zvat na hody a je to hodně práce, každý má svůj úkol, každý ví, co má dělat a myslím si, že bez chase by ty jako hody ani nebyly v žádném případě, protože když to jako neudělá nikdo dobrovolně, tak těžko to někdo udělá, pak v žádném případě by se nekonaly hody, protože každá dobrá duše, která to chce dělat, tak ta je navíc a myslím si, že tady je dobrá parta, která to tvoří a proto se to furt drží a má to takovou velkou tradici. A snažíte se přivést i nové členy do vaší chasy? Jasně, oslovujeme ty nejmladší, kteří se zatím do toho dost chytají, i když překvapeně 2 roky zpátky nebyl taky zájem, ale teďka se to zase naspátek obrací a začíná být větší zájem, což nás všechny těší, že to může pokračovat a starci budou i dál na další roky. Dojeli Čejkoviáci, dojeli z Žeravic, určitě dojedou ještě Mistříňáci a Hovorany dojedou, Kobylí a uvidíme, kdo ještě další dojede. Průvod, který šel pro stárky, byl opravdu veliký a plný barevných krojů. V tom průvodu by měli jít krojovaní, takže snažíme se všichni si pořídit ty kroje, no i ti děti, i ty starší. Jak se vlastně členové chasy dostali ke kroji? Tak je to tradice už v rodině, každá rodina tady má jakože svůj kroj a od babíček po stařenky to každý je do toho vedený, že by měl chodit v kroji a kdo k tomu má trochu větší vztah, tak chodí v kroji a věnuje se tomu aspoň na ty hody, minimálně na ty hody domácí. Já jako malá se mě to vždycky líbilo, tak jsem s tím začala chodit, mamka mě ušila kroj a pokračuju v tým. Já teda taky chodím od malička v kroji a vlastně všichni moji sourozenci chodí v kroji a já jsem se k tomu dostala tak, že vlastně babička všechny kroje ušila, takže tento celý kroj jako je od ní a mám to takovou památku na tu babičku potom, no.
Cesty ke kroji jsou různé, za to cíl je vždy stejný, pobavit se a udržet tradici stále živou. Yeah.